297. Tak přesně tohle je počet mých odběratelů. Nikdy jsem neměla žádný cíle, co se týče v počtu odběratelů. A nemám je ani teď. Upřímně, i kdyby mě sledovalo jenom třeba 10 lidí, tak i tak by mě to bavilo. Protože to nedělám pro peníze, nedělám to skrz nějaký spolupráce. Dělám to pouze jenom kvůli tomu, že mě to baví. A já jsem moc ráda za tu komunitu, kterou tady mám, protože díky vám můžu dělat to, co mě baví. Díky vám se posouvám dál a díky hejterům, nadávkám nebo urážkám jsem o to víc silnější. Takže vám patří velký dík. Čau, tady vás vítám u dalšího videa. Máme tady speciál ke 4letému výročí na YouTube. Ano, je to tak? Už to byly 4 roky, co natáčím na YouTube. Moje historicky první video bylo publikováno 12.5.2017 a určitě vás nepřekvapí, že tohleto video vám dám dolů do popisku pod video. Víte, že já většinu nepovedených záběrů mažu, ale tady jsem si tak trošku ze pár nechala. A většina těch nepovedených záběrů není ani publikovatelných. Ale tyhle ty jsou malinko publikovatelnější. Takže vy si užijte nepovedené záběry. Já už to tady nebudu vykecávat. Na vás se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se zatím krásně. A čaute. Jiný líčení. Jsem si zapomněla vypnout zvuky. A dost možný, že v tomhle videu se budou na mě střídat. Se na mě bude střídat oblečení, jo? Jsem nějaká vymluvená. Blbý ramínko. Ale já teda upřímně na fotce jsem neviděla, že to je takový ten styl. Ano, teta. Jo, budeme. Jo, potom se stavíme. Jo? No, můžeme to zkusit. Seš tam? Tak já to tady dodělám. A čekám ještě na pány, až se zbudí, víš? Já taky... Chceš něco tvořit? Já taky tvořím, no. Natáčím. Tak jo. Tak já se pak stavím, jo? Tak jo. Čau. Kurňa, já nemám to nějak blbě postavený. To budu se zatáhnout. Bych vám chtěla trošku uvést. Ne, trošku uvést. Trošku vlastně vysvětlit, o co půjde, že jo? Bylo pro tohleto video všechno. Pro tenhle ten díl všechno. Ještě teda dodám, že vždy, když dušu. Dochází ti duše. Ne, potřeba ani odpovědět. Dneska
dneska se mi taky nedaří. Ještě teda zrekapituluji, že první bodem je kojení a kojila jsem teda rok. Potom jsem pila potom už jsem pila jenom vodu po nějaké době, aha, letadlo, tak si počkáme. Vodu, jeden ze základů, čistou vodu. Jeden ze základů kojení je hodně pít, a to už v porodnici, doslova se prolívat. A teď jsem zapomněla, co jsem měla říct. Vodu a jeden ze základů kojení. Byli jsme poprvé s dvojčatami. S dvojčatami. Jak to mám říct? Si netroufla jet s nima nikam na celý týden, takhle. Já jsem si netroufla s nima jet nikam na celý týden, tak jsme se vydali aspoň na prodloužený víkend. Říkala jsem to dvakrát, to prodloužený víkend. A to jenom na prodloužený víkend. Taky jsem začala pracovat u farmasy. Dalo by se polemizovat, že je to... A otázky, které byly, jsou a předpokládám, že i budou na téma... A otázky, které jsou... Důvod, proč na tyhle ty otázky vám neodpovídám, je... A důvodem, proč vám na tyhle ty dotazy neodpovídám, tak je tak. Podívat, že tohle je teďka. A čeká nás rekonstrukce. Upřímně ještě nevím, jestli budou vlogy, nebo potom video z celé rekonstrukce. Včas dozvíte. Teďka ještě je to takový... Já to dneska neřeknu. Rekonstrukce. Nadechni se, Marsi. Poslední, co vás čeká, tak je speciál za 4... Co? Za 4... Já nikdy nechápu, co vlastně říkám. A už by to bylo všechno pro tohleto video. To je tak, když ztratíte nít, no. Pro tohleto video by to bylo všechno. A pokud máte na mě nějaký dotaz, tak mi ho napište dolů do komentářů. A můžete sdílet a komentovat. Můj problém ukončovat videa. Já jim nemám co vytknout, krásně mě si nudili opět mu nemám co vytknout. Byl vlastně dvoufázovej nahoře. Nebo nahoře v jedné části měl. Ach, ta paměť. Tenhle ten duální měl vlastně horní krém. Horní gel a dolní krém. Ten měl teda horní gel a dolní krém. Potažmo na horní víčko měl gel a na oblast pod očima měl krém. Nádherně voněl by...
Bladadam. Juf, a to ten kot. Ton, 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 ton. Aha, teď si musím přečíst, co to vůbec je. A ono, já teďka i zrovna mám... Ta mě teda upřímně trošku pala do očí, ale nedraždila pleť, už jste mohli hodněkrát já ho za sebe můžu doporučit, protože už jste mohli vidět i xkrát. A já nechci ale říkat slovo doporučit asi 50krát. Ale ta vůně je jemná, dlouho voní na tomto prádlo. A já se dneska nevymáčknu. Já upřímně nesu člověk, který by měl rád já jsem člověk, který nemá rád výrazný vůně. Tak když už to vypadá, že se mi to podaří natočit, tak musí do toho štěkat pes. Že otevřete pračku a praští vás vůně do nosu, provoní vám to celý but. Od farmacie je tenhle ten koncentrát, který je teda multifunkční a jak název napovídá, tak je vhodný úplně na všechno. Na různý A posledním produktem do domácnosti tady máme tenhle, který je vhodný úplně. A jak název napovídá, multifunkční neboli... Teď mi to vypadlo. Adobí hrnce, tým kolegyně drla. Tak... Určitě, jako, pokud ho vyzkoušíte, tak nebudete litovat. Poslední produkt značky farmacy. Poslední produkt mě to nemyslí. A jako plošina se zvedá. V domácnosti... Já už to dneska vzdávám, jako. Už si budu tady klepat na čelo, tyjo, co tady vůbec jako dělám. Úplně na všecko, na veškerý produkty. Do domácnosti mám cin. Co to bylo jako teď? Ten foko. V domácnosti je tenhle ten sakra. Název napovídá, tak my mu říkáme teda univerzál. Je vhodný úplně na všechno. A teď přemýšlím, jestli to, co jsem řekla, dávalo smysl. Produkt od farmacie do domácnosti má... zase tam bylo taky to ci. Já bych měla asi trénovat to ci. Ci. Dobře. Ale není to... Od Avonu tekutý mýdlo z vánoční limitky Dobré ráno, já doufám neva. Čaute, já vás vítám u dalšího videa, mám tady opět týdenní vlog a doufám, že se vám takovej mini haul na začátku
Já mám to s hlasem. Čaute, já vás vítám u dalšího videa, máme tady opět týdenní vlog a já už si teďka jdu vypít kafe. Já jsem to chtěla říct v obráceně, dobře. A já vlastně nevím, jestli budeme moct jít do... Sakra. I když o postavení na oběd by se dalo polemizovat, protože já půjdu akorát tak postavit vodu. A já jsem včera zabohla. Já už jsem nahoře, už si opakuju záběr. Já už jsem nahoře, jdu si zopaknout scénář k dnešnímu videu, potom to jdu natočit. A nevěřím teda, že si to nacvičím tak, abych do toho scénáře nekoukla. To určitě 100%, během natáčení budu do toho čučet jak telena.